Jak motivovat muže ke spolupráci na vztahu? Tuhle otázku jsem dostala v mém klubu pro ženy a zatímco většinu otázek tam zodpovídám pouze pro uzavřenou skupinu, tak tenhle dotaz jsem se rozhodla vzít i do veřejného prostoru, protože se s ním setkávám v mnoha různých variantách, stále znovu a znovu. Jak motivovat muže ke spolupráci na vztahu? Co to vlastně znamená? Co to znamená v praxi života? Mnoho žen má pocit, že by vztah bylo dobré v určitým způsobem zlepšit. Že jsou oblasti, které by šly vylepšit, anebo dokonce, že jsou oblasti, které jsou tak strašné, tak bolavé, tak složité, že je nutné je změnit, jinak nemůžou jít dál. No a navzdory tomu, že žena má pocit, že tohle se svým mužem komunikuje a ona svým způsobem komunikuje, často to bývá nevyslyšeno. A to mívá několik důvodů. Jeden je, že komunikace ženy může být taková nenápadná, že ona něco řekne, ale nemá to potřebný energetický důraz. Například si posteskne, že je něco pro ní složité, ale vypadá u toho, že je v pohodě. A nebo je z něčeho velmi naštvaná, ale když o tom komunikuje, komunikuje klidně. Nebo říká, že už nemůže dál, ale vypadá, že to zvládne. A tohle je obrovsky, obrovsky časté. Protože jsme se v dětství naučili, že máme nějakým způsobem zamaskovat to, co se v nás děje a nemáme své pocity vyjadřovat. A tak vlastně tenhle naučený vzorec reprodukujeme stále znovu a znovu i v průběhu dospělosti. Mluvíme o něčem, z čeho jsme roztřesení, ale vypadáme u toho naprosto v klidu. Takže tohle je obrovsky častý důvod, proč muž neslyší, protože žena používá slova, ale za těmi slovy není potřebná energie. Když například říká, já potřebuji pomoc, nezvládám to, nedá se to vyčíst z její tváře, z jejího těla, z její energie. A muž reaguje v první řadě na energii ženy. Takže vypadá úplně jinak, když ona řekne, já už to nezvládám, potřebuji, aby si něco změnil. A nebo když řekne, se do toho zkusím uvolnit, Já už to nezvládám. Potřebuji, aby si něco změnil. Teď mi to úplně nejde, protože se soustředím na výklad. Ale co je důležité, aby to bylo propsané do toho těla a do komunikace energie. A tady slyším už hlasy mnoha dalších žen, které říkají, jo, ale já mu to neříkám klidně. A když jsem naštvaná, říkám mu to naštvaně. Když jsem smutná, tak brečím. A tady je pak ještě další rovina. A sice my své pocity můžeme vyjadřovat způsobem, který je uzavřený. A nebo způsobem, který je otevřený. A ta otevřenost je spojená s určitou otevřeností našeho těla. A je to současně energetická otevřenost našeho srdce. A je to uvolnění v oblasti srdce, v oblasti bránice, v oblasti bříška, v oblasti krku. Tak pokud komunikujeme své pocity, ale máme zaťatou čelist, stažený krk, srdce je v napětí, bránice stažená, bříško stažené, tak vlastně naše energie neprochází ven. Zůstává uvnitř, uvězněná. A opět, já už jsem zmiňovala, že muž reaguje na projevenou energii. Pokud je ta energie projevená způsobem, kde je napětí, kde je to zatnuté tělo, zatnutý krk, zatnutá čelist, uzavřené srdce, stažené bříško, stažená bránice, opět, on to nebude vnímat. Nebude vnímat to jádro té zprávy a bude to prožívat, že to je na něj třeba útok, že to je něco nepříjemného, něco, čeho se chce zbavit. A navíc pro obrovskou spoustu mužů je tam i paralela s tím, co on prožíval ve vztahu k mámě, která také mohla být takovýmhle způsobem emocionální, mohla křičet, mohla brečet, mohla se zlobit, jenže muž má zkušenost, že
Máma se na něj zlobí, křičí, brečí, vzteká a pořád ho má ráda. A proto řada mužů jako kdyby ignoruje tyto projevy u své ženy. Vlastně si říká, jo, jasně, ona si stěžuje, ale ona tady je, ona tady bude, jako byla moje máma. To je ta podvědomá úroveň. A někdy se pak diví, že po letech ta žena najednou řekne, už nemůžu, odcházím. A vůbec nepřeháním, když řeknu, že mnoho mužů v tu chvíli se podiví, jak to, teď snad je všechno dobrý, ne? A ona, ne, já už ti pět říkám, že takhle nemůžu dál. Já už fakt nemůžu dál. A on si opravdu myslel, že všechno bylo dobrý. A jeden z důvodů, proč to tak je, že zatímco ty věci jsou komunikované slovně, můžou být komunikované i s určitým emocionálním důrazem, tak pokud u toho není naše tělo otevřené, měkké, uvolněné, je dost pravděpodobné, že on tu zprávu přeslechne. A zatímco, když na kurzech vzděláváme muže, jak být se ženou a učíme je, jak vnímat tu kvalitu, kterou ona předává, jak ji skutečně slyšet, jak ji vnímat, jak přetavit ty napjaté, stažené emoce do její otevřenosti a pak i vášně, včetně sexuální vášně, tak zase na druhou stranu, když pracuju se ženami, tak učím, jak obrovsky důležité je kultivovat určité propojení se svým tělem a jeho měkkost, jeho uvolnění a tu takzvanou otevřenost, která je propojená i s uvolněním naší čelisti, našeho hrdla, našeho srdce, bříška, bránice. A je to skutečně praxe, která pro většinu z nás nepřichází samozřejmě. Protože normou naší společnosti je určitá míra napětí, normou naší společnosti je určitá míra vztažení, normou naší společnosti je, že jsem smutná a tvářím se v pohodě, že jsem vzteklá a tvářím se být v klidu. Na to jsme byli natrénováni jako děti. Ale pokud tohle používáme v těch blízkých vztazích, tak je to obrovská zátěž pro ten vztah, protože my v něm nejsme autentické. A díky tomu náš muž nemůže číst, jak se opravdu máme. A nedojde to k němu, i když používáme slova. A to je obrovsky důležité si uvědomit. Navíc my tím klameme i sami sebe a vzdalujeme se sobě. Klameme tím jeho. Může to znít drsně, ale nestačí použít slova. Je potřeba vnést do toho i tu esenci našeho vlastního hlubokého prožitku. A to je způsob, jak k němu to naše poselství přichází. Pochopitelně bychom se mohli bavit o dalších věcech. Je to styl komunikace, jak používáme slova. Namísto toho, abychom partnera obviňovali, ty vždycky kvůli tobě, ty nikdy, dělej taky něco, tak mluvíme o tom, jak já se cítím a co bych potřebovala. A určitě tohle je obrovsky důležité a významné dělat. Nicméně, ten ještě hlubší level je, že se naučíme být autentické ve smyslu projevu naší vlastní energie, tak, aby on nás mohl cítit. A je to velmi snadné, když to umíme, nicméně to nemusí být snadné do toho vstoupit, mimo jiné i proto, že to kolem sebe málo kdy vidíme. Protože, jak už jsem říkala, norma naší společnosti je o něčem jiném. Je o tom, že se tvářím jinak, než jak se mám. A zatímco tohle může být OK strategie pro lidi, se kterými asi nejsme úplně blízko, tak v těch intimních vztazích tohle v žádném případě dělat nechceme, protože tím přicházíme o blízkost, o intimitu duševní i fyzickou. A věř mi, že ve chvíli, kdy začneš být v kontaktu s tím, co prožíváš, a začneš to tím otevřeným, uvolněným způsobem vyjadřovat, tvůj muž začne reagovat na to, co se v tobě děje. Najednou bude od něj přicházet reakce a odpověď, která skutečně reaguje na tebe, která se tebe týká. A ty budeš cítit, že tě vnímá, že tě vidí, jo? Že to tam je. A nebo zjistíš, že to tam není
A může se i stát, že se po určitém čase posuneš dál a přitáhneš k sobě muže, který bude v kontaktu s tím, co je v tobě živé. Ale v drtivé většině případů můžeš očekávat, že tvůj muž na tebe bude jinak reagovat. A pokud jsi se mnou v kurzu Láska je tvůj zdroj, tak v té části Láska je tvůj zdroj ve vztahu, ale i Láska je tvůj zdroj, máme kapitoly o emocích a vyjadřování emocí. A to je to, o čem tady mluvím. Takže se k tomu znovu vrať, projdi si to, ukotvi si to, vracej se k tomu stále znovu a znovu. Ještě doplním, že to, abychom dokázali takhle uvolněným, otevřeným způsobem své pocity a potřeby vyjadřovat, tak potřebujeme být i v souladu sami se sebou a nezlobíme se na sebe za to, že jsme smutné, že jsme vzteklé, že máme nějakou potřebu, nebojujeme sami se sebou. To je velmi, velmi důležité. Protože když já sama se sebou zápasím, tak tam vytvořím tu vrstvu napětí a vlastně se chci zamaskovat. A to, abych komunikovala, jak se mám, tak tomu velmi pomáhá, když si dovolím vnímat sebe, cítit sebe, být v souladu s tím, co se ve mně odehrává a přijmout i ty složitější emoce. Což je také cesta, vůbec se na sebe nemusíš zlobit, když ti to rovnou nejde, ale je to rozhodně něco, co postupně můžeš rozvinout v sobě jako kvalitu. A je to neskutečně podporující a osvobozující, když sama na sebe se přestaneš zlobit za to, co prožíváš. A když v těch chvílích, kdy je ti úzko, kdy ti není dobře, tak současně ale neztrácíš takovou svou vnitřní oporu a laskavost vůči sobě. A to je pak i ten základ, díky kterému můžeš mnohem lépe komunikovat s partnerem. A když si říkáš, jak to udělat, jak to podpořit a chtěla bys k tomu nějaké kroky, nástroje, podívej se na online kurz Láska je tvůj zdroj, projdi si ho. A na úrovni živých akcí bych úplně ze všeho nejvíc doporučila výcvik Kortač, který je o velmi hluboké zkušenosti, sebepoznání a laskavosti, vnímavosti vůči sobě až do morku kostí v tom nejlepším slova smyslu.